Je moc, moc dobrý a je moc dobrý, že se připomenuli na ty věci, které se teď dějou, protože my máme jednu písničku, nebo to je vlastně tam ty nejstarší naše a tam se zpívá Mára, ty, co začínají rozlišovat, bylo bych rád, kdyby lidi zapomněli rozlišovat a nestrkali všechny do jednoho tykla. Teď jsme vám hráli věci, které jste asi možná poznali trochu, některé možná trochu méně. Pocházejí z desky Tři křížky, kterou jsme vám vydali a která se váže k našemu 30. výročí. Každý koncert v letošním roce je oslavou našich 30. tedy i dnešní koncert. Takže si dejte takhle nějaká na naše 30. Někdo měl chuť se přijít podívat na takový, nechci říkat hlavní, ale prostě závěrečný koncert, když letošního roku 20. prosince divadla Archa bude oslava 30. Jste všichni vítáni. Zatím to vypadá, než to budeme potvrzeno, jako host by tam mohla vystoupit Polska, jedna z prvních polských punkových kapel Armia, která už strašnou spoustu let nehrála a teď se nějak tohle znamená dohromady, tak se mi možná podaří je tam získat. My jsme si společně hrávali ještě z FKD v začátku 80. let, takže budete mít možnost vidět legendu polského punku, snad. To je pozvánka teď, proč jsem začal vlastně vůbec mluvit, že jsem chtěl uvést tuto písničku. My hrajeme poměrně hlasitě vždycky a rokově a zároveň ve skrytu duše. Já jsem vždycky doufal, že některé ty naše písničky budou přijatelné i pro lidi u táboráků a při různých narozeninových příležitostech, hospodách a tak. A že si je budou znát i na španělku. Tohle je taková otázka, jak by to třeba mohlo vypadat, zahrát si country verzi naší písničky. Zase se zatře se zem, všechny